終わりだ。 Hello there. Si dožití ten mrtko. Žerám to jeden skurvený. Moje debile. Oh, hej vole, tam rozmrdám na ty lajky. Why are you crying? Hej vole. Buzerován, tu vidíme, jak budeš dlouho buzerovat. A co ty děláš, piču? To je taký laker do pytle. Ach jo. Já už nevím, proč nešli gangovat, já mám totiž na statek, že s tímhle mám 70% winrate, víš? Mám na tom Skarnerovi. Proto šli hned invite-ko. Tohle. A víš co? Já to mám listin asi. On piče nějakýho listina. Ty je pocit, že je to play double. Cípá kurenova. Nedal si vardu? Nedal. Mula. Mám rád baby shitování. Dobrej den! Je tvůj. Zabij ho tě miniony. Do pitle. On má prostě... Kolik š... Tisíc shieldů prostě, miliardu. Miliarda shieldů, pičo, miliarda, vole. Další kokos. Ale... Dinka je jasná, ale... Maybe help you, se jasně, pičo. Ale to bude úplně, Korkio, Korkio. Ale Korkio jste měli jít. Čeká jsem do nich šel, kvečka má. Tak ale. Ach jo, mě prostě dávají všichni jako nějakou nechutnou nemič. Jako nevím, proč fokusujou teda měst, ale tak dobře. Jsem dostal od Korkyho úplně všechno, vole. A on je tady i Shen. Kato, co děláš, Kriste? Já nemám hapečka, vole. Máš ulti? Ne. Aaaa, to piče! Proč jsem skočil? Tam by to i jako nepomohlo, vole, nijak. No, prostě to má range, no. Já nemám. Jete, on zapne Ečko a dá si kill. On. Pohoda, tu misku už nic nezabije. 10 ta miska, však bot to přejel. Halo, to je tank! A dává to dýmíček v prase! Díkej, Korky, díkej. Je, a peš pasti, brácho!
Ale tak ty vole, on je úplně neschopnej, ty vole. Tak ty si lohuj jako koko. To byl easy kill prostě. Varus prostě nic nedává. Teď mě zabila miska kvůli tomu zbytečně. Proč bych tam šel? Ale bere jako jo, to je zároveň, no. Je taková šupka, vole. Dead. Chce zabít toho, Torkyho. Já mám toho Heralda, stačí popušat celý mit, ale chce to zabít. No ale tak jako ty píčo! Já mám brzd, mě to dá, mě jo, ne no. Jebe jim! Nebo. Na mě utíkej, to ti jde, vole. Jasné. Já mám Heralda furt. Mentální, nebo idiot, nebo já nevím, co jsem ten trash. Wow. To má je tepuko na tebe. Kávo, vole. Co pak, frajere? Pátíru má totiž, ten. Pojď mi do mýho. Ale jasně, utíkej. A kam utečeš teď, ty mrdko? Další odrapka do našeho sbírky. Tam bude miska. Eténi, oni hovno umí, vole, totiž tyhle hráči proti nám. Už vždycky, vole. Takže dáš okočem. Když už mám Trinitu, víš co? Když si na sebe vypnu solo, vole. Jako hovno. Hlavně, že to má 6 killů, vole. To je prostě... Jsme tady treščík a s miskou. Jsi totiž velice dobrá miska. Velice dobrá miska, která by umřela, kdyby ti náš Galio pomohl. Prosím. Ty pan ty vole, Bčko nebo Ečko, no si tam, ty kreténe. Haha, ty to nevyhodí totiž. Umysku, vyhňupovem. Oni jdou do dreše. Je zlé. Člověk fokusuje misku a může tam, protože ho tam prostě kam kontroluje dreš. Jo, budeš něm furt ty mrtko otravovat, trešácko. Nenávidím ho, vole, kokota, zsraný ho, furt mě, vole. Porky ho. No, jak mi utečeš teď? Korkíku, jak mi utečeš teď, ty babečku, jak mi utečeš? Zmrdě, když mám tyhle itemy, už neuteče nikdo, vole. Bože, to je tým, vole.
Oni pokapali Ježíši Kriste! Je zle. Čiž prosím, já jsem letěl doleva, doprava a potom jsem zemřel. Zabijí! Jsi já, špeder, mě hukne trash, dá mi Ečko, odkupne mě listin a dostanu tam odčena. Kentus, ty vole. A já nezabil prostě ty dva. Nevím, proč to bude jen dva, vole. Protože vole, já jsem jim šel pomoct, no. Hey, co děláš? Proč? Proč to děláš? Já nevím, hra s bronzákama, vole. Ty jako teď to dobře prodal, kvete. To je super. Já se k ní nedostanu. No ten šest to ukončí. Ne, to jsou prostě kokotní vymáždění. Jasný, člověk má někdy vyhrát. To vydejte ty klikový odběr a mě taky. Mua. That's all I need. I'll make it. That's all I need. That's all I need.